Takže ahojte lidičky, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu vám něco řeknu o mně a o našem kanále. Vidíte, že tady jsem sama a nejsem tady s kamarádkou, ale nebojte, každá natočíme takhle jedno video o sobě, protože kdyby jsme tady byli dvě, tak by to trošku dalo práce vystříhat to video a to by asi moc nevyhovovalo. Takže moje oblíbená barva je 100% fialová a růžová. Ty barvy docela zbožňuju a jako, jak si můžete všimnout. No, ale mám jich docela hodně, je jich prostě hodně, jo, prostě růžová, fialová, bílá, černá, zelená, žlutá a prostě duha. Moje oblíbené zvíře, no mám jich docela poměrně dost, ale na prvním místě je 100% pejsek, na druhým je králíček, na třetím je kočička a na čtvrtým je kůň a na pátým není nikdo. Jako velká bych se chtěla stát herečkou anebo youtuberkou a nejvíce asi tou youtuberkou, takže jako začínám s YouTubem. A je mi 10 let a je květen a já mám 22. května narozeniny, takže mi za chvilku bude 11. Já vím, že na YouTube se natáčí od 13, ale prostě já jsem chtěla natáčet už o 2 roky dřív, takže tak. Jako já jsem měla natáčet v 8, ale já jsem neuměla stříhat, dělat náhledovky a prostě nebylo by to hezký, jo. Ale teďka, jako když se podíváte na ten můj YouTube kanál, tak prostě uvidíte, že já prostě umím dělat náhledovky a prostě stříhat, jo. Takže proč bych už nemohla začít teď, když už to umím a budu se prostě učit nové věci. No, ale jo, na tomhle tom kanálu vlastně najdete poměrně tance. Já strašně ráda tancuju. To jako bez toho to není život, jo? No, jak jste mohli vidět, tak mám kanál s kamarádkou. Jakože, jo, vím, jako je to trošku toto. Nebydlíme spolu, musíme se vždycky jako domluvit na to video, ale to přeci nevadí. Podle mě máme zábavný videa, ale nebojte. 100% si na našem kanálu najdete video, které vás bude 100% bavit. Děláme pro vás to, co můžeme. A prostě milujeme vás, každýho. To jako, to nejde prostě říct. Tak, a abych vám ještě mohla jako upřesnit něco o mně, tak strašně špatně snáším nadávky. Ale jako, jestli se teďka na tohle video kouká hejtr a využije toho, tak já to nebudu vnímat. Prostě už na YouTube byl někdo, ale já jsem to nevnímala. Jako, jo, špatně to snáším, 100% si to přečtu, ale ne, abych třeba na to odpovídala a prostě... Ne, to ne. Já prostě ignor, chápeš? No jo, ale no, je toho ještě docela dost. Jak jste si na mém kanálu mohli všimnout, tak jako, nevím, jestli vás teďka bude jako zajímat, ale mega ráda nosím crop topy. Jako, nechápu, jaký genius to jako udělal, ale prostě crop topy jsou, I love it, crop top. Jako neříkám nic, taky si jako vezmu nějaký tričko, ale spíš oversize, ale ok. No ale když mě do toho donutí máma, jak si to vezmu. No, jsem strašně dobrodružný člověk
a hodně srandovnej, ale jako, kdyby mi třeba někdo řekni srandu, to prostě neřeknu. To prostě musí být samo, prostě. No jo, ale zase mega ráda mám výlety a jako mega ráda se dozvídám jako spoustu nových věcí a jako moje nejoblíbenější předměty jsou jako ve škole, je tělocvik, hudebka a výtvarná výchova, ale jinak ostatní nechápu, jaký genius tak udělal, ale prostě crop topy jsou, I love it, crop top. Jako neříkám nic, taky si jako vezmu nějaký tričko, ale spíš oversize, ale ok. No ale když mě do toho donutí máma, jak si to vezmu. No, jsem strašně dobrodružný člověk a hodně srandovnej, ale jako, kdyby mi třeba někdo řekni srandu, to prostě neřeknu. To prostě musí být samo, prostě. No jo, ale zase mega ráda mám výlety a jako mega ráda se dozvídám jako spoustu nových věcí a jako moje nejoblíbenější předměty jsou jako ve škole, je tělocvik, hudebka a výtvarná výchova, ale jinak ostatní moc nemám ráda. No ale i ty ostatní mi docela někdy bavijou. No, ale to, co mě baví jako aktivně, to co jako teďka dělám, je malování. To jako maluju, to mě docela baví. Jako nejsem génius malování. Můžete se podívat na náš kanál, kde máme video Malujeme obrázky. A já mám teďka vložím fotečku. A podívejte se na to video a určitě uvidíte, jak já maluju. 100% moje kamarádka maluje líp, ale nebojte, časem se naučím líp malovat. Potom mě strašně baví tancovat a už jenom díky tomu, že se prostě pohybuju a prostě je to mega zábavný. Potom mě baví dělat účesy na někom, jako šahat na ty vlasy a prostě něco dělat. Prostě to je mega zábavný. No jo. A baví mě jako mít hezký jako pokojíček, prostě hezký. Nějak krásně jako mít ozdoby a tak. Třeba vidíte tady moji postel. A co mám prostě kolem té postele? Prostě to prostě, když tak svítí to, tady toto. Prostě já to potřebuju, prostě i v posteli mám několik prostě věcí, prostě já potřebuju mít hezký pokojíček. Bez toho, prostě když není pokojíček hezký, tak to není pokojíček. Prostě ne. No, a jak jste si mohli všimnout, byla bych mega ráda za nějaký ten odběr, protože mám 14 odběratelů a není to docela hodně na to, jako, jak se snažíme. No, ale to není jako, to nepatří k tomu, co vám říkám o mně, ano. Hodně lidí mě tady v tomhle městě jako hejtí, jo. Prostě to hodně špatně snáším. Takže jako fakt vás prosím, vy hejteři, jako nepište mi nic pod komentáře, jako nic hnusného. Prostě byla bych ráda za hezký komentář, to by mě jako hodně potěšilo a prostě já jsem strašně, já nevím, jak vám to mám říct, jako jak vám to mám popsat. Já jsem prostě, taky si někdy připadám jako otravná, ano, někdy si fakt hodně připadám jako otravná a jako taky k tomu nevím žádný důvod, prostě připadám si otravná, prostě jsem otravná a basta prostě. No, taky jako občas zalžu, to jako jo, ale prostě u věcí, kterých se třeba bojím, třeba já nevím, třeba něco zničím a prostě se nepřiznám, prostě se bojím, jo. A nebo třeba, když máme třeba nějaký problémy s kamarádkama, no tak taky zalžu, ale nelžu aktivně, to lžu třeba jednou za měsíc prostě. Tak ale bez lhaní by to asi nešlo.
Jako určitě je někdy člověk, který nelže, ale já prostě taky někdy zalžu, jo. Ale to prostě není důvod k tomu, aby mě nikdo nesnášel, protože já se pro vás strašně snažím. No, ale jako ono mě ty lidi hejtujou, ale vlastně jako vím, že jsem ještě malá na ten YouTube a natáčet videa. Ale jsem rozumná, to za prvé. Za druhé, jako aspoň si to myslím, že jsem rozumná. Za druhé umím střídat videa a vlastně umím dělat náhledovky. A prostě umím to a vždycky, když se podívat třeba na ten YouTube, na ty děti, jako nehejtím děti, jenom vám to říkám, jako ten příklad, tak vy se podíváte na jejich video, ale vy tam prostě není to vystříhaný to video, prostě vy vidíte všechny ty jejich faily, prostě není to vystříhaný náhledovka, prostě oni tam jsou jenom prostě takhle vyfocený prostě z toho videa, co tam je a hotovo prostě, ale já mám prostě udělanou náhledovku, já prostě dělám všechno pro vás, aby se vám ty videa líbily, aby vás to bavilo a aby to hlavně na tom YouTube kanálu hezky vypadalo. Protože bez toho bych si asi fakt YouTube kanál nedělala. No. Mám sociální sítě ještě víc. Mám Instagram a na TikTok už pomalu přestávám natáčet, protože na TikToku to není docela dobrý, protože oni jako TikTok blokuje. Já vím, že bych TikTok neměla mít, ale já mám TikTok pouze na videa. Jenom na videa. Protože na YouTube taky jsou někdy úplně nudný videa, takže já jdu na TikTok a tam to je mnohokrát zábavnější, ale tak. Omlouvám se za to, jak mluvím, protože já mám strašně plný nos rýmy, protože jsem trošku nemocná, neříkám nic, ale možná to je jenom nachlazení, to je jedno. No, ale tohle to by bylo u videa vše. Dávejte like, odběr, sdílejte hlavně tohle video, aby to vidělo co nejvíce lidí. A prostě dávejte komentáře a dávejte odběr hlavně. To už říkám podruhé, ale já prostě odběr chci. A zatím čau!